Člověk si to užívá, jako já jsem si to užil, jak kdyby vzpomíná na ty momenty, co vidí na té kostce. No, já bych řekl, že už je to hodně zapomenuté, jak kdyby ty momenty, takže tak jak to pak člověk vidí na té kostce, tak jak kdyby vzpomíná na to. Já si myslím, že asi s tím se musí člověk narodit, no? Jako s tou láskou a s tím, jestli to můžu nazvat uměním, tak nebo s tou chytrostí. Tak samozřejmě, že na všechny ty zlínské kluky, nechtěl bych jmenovat, ale samozřejmě ten největší můj dík za tu kariéru patří Jardovi a Martinovi. Já myslím, že ta oslava už byla teď na tom ledě a byla v celém průběhu té kariéry. To taky bych mohl jak kdyby všem těm hráčům, co ještě hrajou. Ať si prostě, není to jenom fráze, ať si ty zápasy užívají, třeba zrovna ten, jak je ten dnešní. Tak já jsem měl to obrovské štěstí, že vlastně otec založil firmu, máme rodinnou firmu, která vyrábí hokejové drezy, ale nejenom hokejové, více těch sublimovaných věcí. Takže jsem se tam zapojil a měl jsem to hodně ulehčené po té konci té hokejové kariéry se zapojit do toho civilního života.